Vítám vás u dalšího videa ze Smite Public Test serveru, potažmo prostě u novýho patche. No a tentokrát je to teda ještě furt patch 7.3, protože ten novej je sice 7.4. Nicméně některé věci, oni to teďka prostě rozdělili, jak je ten bonus balance patch, tak k tomu přidávají další prostě ještě jako součást toho patche. Je to poměrně zmatečný, mohl by to být, co já vím, třeba patch 7.3.5, co já vím. A zkrátka přidali tady třeba tyhle ty dva skiny, který pak ukážu na ně spotlight, a přidali prostě podstavec, což je vlastně ten kotlík Baby Yagi. Akorát, že je trošku takový převrhnutý asi, nebo nevím, nahoře má něco naplácnutýho, je tam myslím, že nakreslená tady budka. Každopádně pokud tady bude víc takových věcí, tak prostě předvedu postupně tyhle ty jednotlivé kosmetické itemy a potom se mrknem na ty skiny a možná na ten balance update, aby to bylo pěkně všechno v, jakoby pohromadě, a pak bych udělal ještě další video zase na 7.4 a nějaký skiny, kosmetické itemy a balance z toho. Možná dvě videa. Takže to by tak nějak k tomu bylo. No a aby bylo jasný, co kde je, tak to zároveň prvně ukážu teda tady. Což znamená, že samozřejmě ten kotlík Baby Yagi jako pedestal. Tady jsou vlastně 5 skinů, který vlastně můžete dostat z těch jednotlivých chapterů. Já jsem to unlocknul všechno tady na PTSku. A zároveň, tohle není vlastně jeden item, to je bundle, já jsem si to předtím nevšiml. Zároveň je tam ještě title Grim. Takže to je docela cool. Není to Grim s dvěma M, takže je to spíš, jakoby je to slovo, přídavný jméno, teď nevím, co přesně znamená. No a mrkneme ještě, další itemy by měly být ve dvou truhlách, který přibydou s tadyhletím pečem. V tomhle peči vlastně, teda v tom mini peči, v tom balance peči takhle, tak přibyde vlastně tenhle ten sobek, Cernunos, tyhle ty, tady ten bundle, a potom dvě truhly, kde vlastně tady je crossover chest, což je docela hodně dobrý nápad na truhlu. Jsou tam vlastně skiny, které jsou pro boha, který je z jedné mytologie a má skin z jiné mytologie. Což je docela pěkný. Má tam samozřejmě nový vlastně exkluzivní skin na Kavrakana, Pharaoh's Curse, což je prokletí faraonu, nebo prokletí faraona, což je DLC k Assassin's Creed Origins, by the way. A k tomu je tam vlastně crossovers bundle, a tam je Pharaoh's Curse avatar, ten mám teďka jak vyplutej, docela pěkný, a je k tomu Deathmark. Jinak, co je jedna hodně, hodně zajímavá věcička. Když jsem to otvíral, padl mi z toho tady Stormjarl, což je skin na Chaka, který je limited, ano. Limitovaný skin, který padne z téhle druhly. Buď to je to chybka, anebo se rozhodli, že prostě udělali chybu s tím, že tady ty skiny dali limitovaný a hodili ho semka. No, takže prostě jo, vidíte, limitovaný. Nevím, jestli teda je to jenom na PTSku, je možný, že prostě v normálu, až ten patch vyjde, tak už tam tady ten skin nebude v té druhle, jo. Kdo ví, ale není to špatný, protože já bych si úplně nestěžoval. Sice tenhle skin se mi popravdě moc nelíbí, ale mnohem víc by se mi líbilo, kdyby tam byl tenhle ten. Ten tam bohužel není. Jo, to je vlastně předchozí varianta, to byl event kdysi před pár lety, kde byl vikingský event a byl tam bundle, který jste koupili, dostali jste v tom tadyhle ten skin na Chaka plus skin na Kali a pak tam a ještě nějaký Ymiru fanouncer pack a různý další věci, všechno limitovaný, a pak se hrál takový questy se plnily a postupně jste mohli jakoby z toho dostat tenhle ten skin, přičemž ten má být jakoby lepší, samozřejmě má nějaký lepší armor a všechno. Ale mně se prostě líbí víc tenhle ten základní vikingský prostě. Jo, nemá tu helmu, má prostě takhle ten ksicht, pěkně pomalovaný. Ta sekera vlastně barevná, perfekt. To samý s tou Kali, jo, ta prostě dostala taky úplně libový oba dva ty skiny. Jeden je vlastně tenhle, Valkali, to je ten základní, který se dostával. Všechno úplně libově udělaný, opravdu asi nejhezčí skin, co Kali má. Jakože Kali má docela pěkný skiny, skoro všechny svým způsobem, i když no, tyhle ty dva se mi moc nelíbí, ale whatever. No a pak z toho je tady ten vylepšený skin. Přičemž u té Kali se mi líbí oba dva, tady se mi líbí i ten vylepšený.
Tady ta maska jakoby tolik nezakrývá ten obličej. Má i docela pěkný armor, takže tady vypadají dobře oba dva. Bohužel ten nejhnusnější ze všech čtyř je v té druhle. A to ještě doví, jestli tam pak bude, ale chtěl jsem to zmínit jako zajímavost, protože tohle je jedna jediná věc, kterou prostě lituju, opakuju to furt, a to je, že jsem si nekoupil ten bundle. Protože těsně než ten event skončil, tak já jsem dostal gemy na to, abych na to měl, ale v tu chvíli byl nějaká sleva a já si koupil něco jiného a pak když mi došlo, že jsem si to ještě mohl koupit, já myslím, že už to skončilo, tak prostě úplně ty vole. A samozřejmě v té době jsem to vlastní prachy nedával, takže tak. Jinak jsou tady všelijaký další skiny, které jsou vlastně tady na Geba, že jo, to je keltský na egyptského boha, japonský skin na severskýho, tady je vlastně japonský na slovanskýho, tohle má být asi slovanský na keltskou bohyni vlastně, pak je tady ten krst faraoch Hades, což je egyptský na řeckýho. Tenhle skin by the way mám vlastně normálně koupený. Jsem si ho z truhly někde získal, pak je tu Fire Dancer a Free Kitike, což jsou oboje dvoje havajský skiny na majský postavy a oba dva jsou pěkně cool. Bylo by fajn, kdyby udělali celkově havajský event, tohle bylo součástí nějakého Summer of Smite a bylo to docela pěkný, ale je to málo no. Samozřejmě Hula Dancer Change by byla úplně super. Pak je tady teda japonský na Kernuna, nebo Cernuna, já nevím, jestli mám říct co nebo k, já pravdě jsem z toho trošku zmatený, japonský na Fenrira, japonský na egyptskou Serket, pak je tady voodoo skin vlastně na římskou tuhletu, Noxku, a na Izanami skin vlastně egyptský. A tam má dokonce i ten, tam má vlastně ještě tu baronku, takže by taky mohla mít voodoo skin. Já jsem popravdě ani nevěděl, že je jich tolik už. A jsem za to rád, mně se tyhle skiny strašně líbí. A akorát je bohužel škoda, že většina, řekl bych, že není to až tolik, ale většina těch skinů crossoverových jsou prostě asijský. Já mám rád všechny mytologie víceméně, prostě jako fakt úplně, že mě to zajímá, líbí se mi ty designy. Ale zrovna tady ty asijský prostě to ne. Keltský, severský, Egypt, Řecko-Řím, Májové, Kelti, všechno tohle to je prostě cool, i ten havajský prostě, ale zrovna do těch čínských a japonských mě to úplně netáhne. Z těch se mi líbí nejvíc ta Kunoichi Serket, ta je jako hodně pěkná, jinak prostě to mi to nic moc neříká, jo. Ještě ten Černobok, ale to spíš jakože je pěkný ten skin, než že by to nějak souviselo s tím, že by se mi líbila ta mytologie. No a pak je tu teda ještě jedna truhla, Sword Hero, která přibude v tom bonus balance patchi, který mimochodem by měl vyjít 7. dubna. Což je docela ironický, protože to je 7.4. a tady ten patch bude 7.3. Ještě je jakoby balance patch k tomu, takže škoda, mohl 7.4. vyjít patch 7.4, ale to bych chtěl asi moc. No. Tady jsou teda všelijaký skiny, mělo by to být mečovej hrdina, ale jsou tady asi jakoby je to spíš různý hrdinové smíchaný s těma postavama, co mají meče, asi. No jinak je tam tady ten Knights of Storms Susano skin a pak je tady bundle Jump Stamp a Level Up skin. Takže to by tak nějak bylo a já je teďka postupně ukážu. Jako první tady vidíte vlastně ten pedestal. Vemu si tady babču jakču, abych vám to ukázal. Bohužel nemůžu nějak jakoby schovat tadyhle ten výběr skinu, aby byl vidět líp ten pedestal. Ale vypadá docela pěkně, takový temně magický. Avatar vidíte taky, to jsou teda dvě věci ze šesti. A zbytek ukážu. No jsem na to poměrně zvědavej, jak to bude všechno vypadat. No. A jsem zvědavý, jak to dopadne s tím Chakem, jako jestli opravdu tam bude, tak je pro mě naděje, že časem tam bude i ta Kali a ten Chak, ten defaultní. Takže tam nebyl Fountain skin, co ono to bylo, tam byl Level Up skin, že jo? Aha. A to je zrovna docela cool Level Up skin. Líbí se mi ten efekt žlutej a ještě tam jakoby vyskočí nějaký jakoby erb s mečema. Což je rozhodně cool.
To je teda další věc. Pak by tu měl být, omlouvám se za střih, místo tab jsem dal alt tab, tudíž jsem si to schodil na plochu. Tak, title bych tady měl mít, ale on asi nebude vidět. Škoda, škoda. Že bych tady měl to grim. Takže to jsou ale, to už jste viděli, to prostě není nic pod sobě, akorát to bylo zajímavého. By the way, i ta budka je prostě legendary, což je docela pěkný. Takže to máme 4 věci. Level up, ikonu, pedestal a title. Pak je tady jump stamp. Bamf. A je tam vlastně ten skin na toho Susana. Já nevím, popravdě mně se úplně nelíbějí tady ty věci, co dávají oni do těch bundlů. Protože ten bundle jakoby sedí akorát k tomu skinu. Teda jak kdy jo, třeba prostě některé věci se dají použít vícekrát. A takový bych bral, třeba ta písečná bouře, která tam byla v jednom tom bundlu, jako ten fountain skin. To je docela pěkný. Tu myslím, že dokonce mám. Ale jo, ta se dá prostě využít. Zvlášť když hrajete třeba často egyptský bohy, tak si to jak vypnete. Ale vyloženě, když je tam pak nějaký ten skin nebo nějaká postava, tak to úplně není ono, pokud vyloženě netryhardíte jenom tu jednu postavu, jakože takový hráče prostě nemám rád. Člověk by měl hrát všechno. No a dál by tady měl být Deathmark, takže já bych chtěl asi někoho být schopný sundat, no i když vlastně ne, jo. Tak je možný, že bych mu umřít trošku dřív já. A dobrý, vypadá to, že v chillu. To se úplně nepovedlo. Páči, na tohle jsem posral. Dělej něco, budko, boudo budko, kdo to je přebývá. Muset u Basic atakovat mítku, tyhle to asi nevíde. Shit. Měl jsem si totiž koupit i ten. Ach jo. Tak pojď. Baba Jaga si jde pro tebe. Kdybych taky něco trefil třeba. Tak co pa tady máme? Jo, sarkofág. O. To nevypadá vůbec špatně popravdě. Tak jo, a to by bylo víceméně všechno, takže teďka koukneme na ty balance změny. No, a je to trošičku jinak udělaný, vydali k tomu vyloženě vlastní takhle stránku, kde to je ukázaný, což si myslím, že je super, protože předtím to vlastně přidávali k tomu minulýmu, tam bylo coming soon a oni to tam pak doplnili, takže lidi si toho třeba ani nevšimli. Zároveň to tady i píšou, že to hodně jakoby mátlo lidi, co kdy půjde, jakoby, co kdy přijde živě a co ne. Takže asi tak. A předělávají to, že teďka budou v tom bonus balancu nerfovat a budou jenom meta bohové, kteří jsou momentálně úplně nejsilnější. Takže tak. A dělají zároveň trošičku změny v komunitních marketingových a in-game textech, aby to líp jakoby tak nějak, aby to dávalo větší smysl a lidi to líp chápali, tady ten bonus balance, který jde vlastně. Takže 7. přijdou tyhle ty různý skiny, plus to, co jsem už ukazoval, plus teda tady leto. Takže buffnuli Kamazoce a dali mu vlastně větší range na leap. Tak ho museli trošičku nerfnout, protože byl moc silný. A snížili mu vlastně physical power buff, když chytne ten odraz toho svého, ty své jedničky. To si myslím, že nebude tak zlý, že takový mírný nerf. Zvýšili cooldown u Kukulkanový dvojky. A snížili mu slow imunitu. No, je fakt, že nejsem za to úplně rád, protože mám rád, když ten Kukulkan je hodně mobilní, ale je fakt, že je to prostě broken. Ten týpek má tunu damage a to, že vlastně má ten slipstream pak každou chvilku, je docela otravný, zvlášť když si koupí ještě nějaký cooldown reduction. Persefoně snížili movement speed, jakoby, nebo speed na ultimátce, takže ta ultimátka letí pomalejc,
Což si myslím, že je dobře, protože ta její ultimátka sama o sobě je hodně silná. Tak. Jemoju konečně nerfli, aby z ní byl vlastně tank. Protože Jemoja začala být postava, která vlastně házela jenom různé věci a prostě jako vysolovala. Takže snížili scaling na bublinách a prostě upravili slow, že teď bude mít na 1,4 vteřiny prostě na všech těch rankách. A samozřejmě scaling na Moonstrikeu. Akorát tohle si nemyslím, že je úplně dobře. Magical power scaling na healingu měli nechat. Nebo minimálně jí dát větší base healing. Dle mýho názoru. Přece jenom ten Mending Water stojí hodně těch jejich omy. Tudíž si myslím, že je docela zbytečný. A na shieldu. Já si popravdě myslím, že tady měli spíš, měli k tomu ale naopak přidat prostě base. Že sice chápu, že chtějí, aby ji nehráli na power, hráli ji prostě na tanka, ale prostě myslím si, že tohle už je moc velký nerv. Zbytečný. No a to by bylo teda asi tě všechno. Takže teďka se mrkneme na tuhle ty 4 skiny. A prvního tady máme Cernuna a je to prostě z té Zootopie nebo Zootropolis, Smitetropolis, já nevím, jak se to přesně tady jmenuje v téhle hře. Každopádně má to tak být. No a je to teda Cernunos, který háže frisbee. Vzadu vidíte toho Anubise. Já jsem na to zvědavý. The Goat. S tečkama. Nevím, pro co to má být zkrátka. This is my pet hedgehog, Faulkner. He loves vegan nuggets and butter coffee too. So good. Don't. Jako asi docela dobrý, sedí to k tomu tématu, ale jinak se mi ten skin nelíbí. Mně se celkově tyhle skiny nelíbí. Z nějakého důvodu prostě, nevím. Nepřijde mi to prostě nic, co by mě zaujalo ve Spiteu. Prostě je to cool, někomu se to určitě líbí, mně ne. Make me throw a book at you. I'm gonna pull you out of this fight like a weed, boy. These bracelets, they represent peace. Now, let me punch you. How? No, řekl bych, že ten voice pack tomu ale sedí velice dobře. Řekl bych, že ten se jako poved, protože zní prostě tak jako klidně. Trošičku jako normální Cernus, akorát, že ten zní tak jako přírodní duch, že jo, přírodní prostě. Ten tady to zní jako obyčejný klidný člověk. Takže ten zní opravdu dobře. Voice pack jako ten se poved. Jo, háže frisbee. Aha, mění se mu barva košile a toho frisbee, to je pěkný. Ten zvuk toho hození je jinačí, to se mi líbí, ale myslím si, že ten dopad je stejný. A zároveň ta jeho pasivka vypadá stejně, jako by ten plošňák před ním, to drápnutí, ale... OK. Zahrádka, hodí jakoby sazeničku a z toho vyrostou takovýhle třesky. To vypadá dobře, to se mi líbí. Akorát ten zvuk je furt stejný. No, tady ta trojka je taková... Ta trojka je prostě stejná. Má malinko jinačí efekt asi, ale prostě nevidím v tom extra rozdíl. Pro mě je to prostě jedno a to samý. A prostě proběhne, i zvuk je stejný. Takže zasvítí tam něco z nebe, udělá to tam takový jakoby asfalt, nebo co to bylo? A zde přítele to udělá ježka. Zajímavý. Recall vypadá, že jo, stejnej.
Dále tu máme teda Kabrakana, Pharaoh's Curse. A to by mě teda zajímalo, jak budou vypadat efekty, protože egyptský skin je rozhodně dobrý. Who dares disturb my slumber? For thousands of years have I slept. Já bych řekl, že teď mi teprve došlo, že vlastně nevím, jestli všechny ty skiny, ale minimálně 3 z těch 4 jsou jakoby komunitní. Ten Cernunnos je vlastně vytvořený nějakou tou, co myslím, že už nedělá v Hyrezu, ale dlala a vlastně kreslila v obrázek, kde jsou všichni tady ty, jakoby ta Smitropolis, tam je vlastně ten Anubis a všichni tyhle ty. Potom tady toho Kabrakana jsem viděl koncept, stoprocentně, a v patch notes říkali, že ten sobek, který tady taky ještě tak je taky z nějakého konceptu. Takže to jen tak. Jinak ten Kabrakan takhle vypadá velice pěkně. Líbí se mi, že je prostě pěkně udělaný, fakt detailně, taková mumie, i ten efekt, ten je jako boží na té zemi. To Raovo oko, různý ty hieroglyfy, to je parádička. Bohužel mi k tomu úplně nesedí ten voice pack. Ten voice pack je takovej... Já nevím, koho mi to připomíná. Možná Shintěna. Shintěna mi připomíná ten voice pack. A vůbec mi to nesedí k tomuhle Kabrakanovi, prostě má to být prokletý faraon a nezní ani jako prokletý ani to, zní to jak nějaká mýtická potvora, jak nějaký démon a prostě ne, nesedí mi ten voice pack, bohužel. Ani ten smích není moc dobrý. Prostě ten hlas k tomu nesedí. A je to jenom můj názor, samozřejmě. Tady asi není moc velký rozdíl, než prostě, že to má takový prostě žluto-oranžovo-pískový efekt. Ale každopádně prostě má cool už jenom to, že má rozdělený sarkofág. To je jako prostě libovka. Akorát, co je trošičku takový zvláštní na tom sarkofágu, on má asi jenom výkost toho sarkofágu, jak tak nad tím přemýšlím, co? Protože vlastně ho má rozdělený vejpůl. Jo, takhle mu svítí ten sarkofág. A udlá to egyptský zvuk takovej. To vypadá pěkně a i to písečný fláknutí. No, tady nic moc extra není vidět jako efekt. A no, prostě. A když to má nabitý, tak mu takhle zářej, to je pěkný. A stůn samozřejmě. By zajímalo, ne, není to ukázaný z druhé strany. Že to bych chtěl vidět, tak to vypadá, že on složí ten sarkofág vlastně dohromady. Na tu dvojku. Tohle mě zajímá, jak bude vypadat. A popravdě čekal jsem, že to bude lepší. Tady fakt jenom mlátí do písku. Když se člověk podívá na tu... Kde pak to máme? Jo. Tady, tak má vlastně jakoby velkou tu pasivku. Všude ty hieroglyfy. A já myslím, že oni tam nejsou ve chvíli, kdy on tam mlátí do té země. Což mi přijde škoda, mohli ta se tam točit takový kola na zemi nebo něco, jo. Bylo by to rozhodně zajímavější, než jenom takhle vítající písek. Škoda, škoda, ale i tak docela cool. A tady... Aha. Prostě zdi popsaný hieroglyfama. Pěkný. Zdá se mi to, nebo on jakoby za sebou... On za sebou jakoby zavře, že jo, ten sarkofág, což vypadá taky docela dobře.
No, tohle je taky normální recall animačka, ale vypadá to docela pěkně z těho sarkofága, va? Takže jo, tenhle skin je pěkný. Rozhodně jo. Čekal jsem to horší. Není nejlepší, ten voice pack je docela napert. A zároveň některé ty ability nejsou až tak dobrý. Ale rozhodně lepší, než co jsem očekával. Takže docela fajn. Protože říkám si, Kabrakan není postava, která by mohla mít ty ability nějak zunikátněný. Tudíž by vyloženě museli ty efekty docela upravit, anebo už by si museli hrát s animacema. A musím uznat, že jim to vyšlo docela pěkně. Další je teda tady Sobek. Jak už jsem zmiňoval, ten je taky podle nějakého konceptu. A je to vlastně zabiják v run. OK. No smell sweeter than the blood of battle. I take to battle like a duck takes to water. Never saw the point in sharpening my axe. Why give them a quick death? Vzhledově je rozhodně luxusní. Líbí se mi prostě, jak je udělaný. Jo, i ty lebky, celkově to peří detailní, to je krása. Bohužel voicepack mi k tomu zase nesedí. U tohohle bych právě zase naopak uvítal takovej jakoby pomalej a hodně takovej jakoby děsivej hlas. Samozřejmě takhle on zní jako vrána, ale zní moc vesele na můj vkus, jo. Tady bych zase naopak udělal takový temnější. Really enjoy this. I'm going to draw your death out. Any last words? Jo, takhle kdyby zněl celou dobu, jako popravdě. A možná tak jako ještě víc, trošku jako Thanatos, a nebo ten Slaughterhouse čák, něco takovýho. Meet your executioner. A cousin of mine is good at keeping things together. He's a Velcro. Did you hear the one about the bird book? It practically... Wow. Question armor. Jako oceňuju to, že si s tím vyhráli. To jako jo. Nicméně mi se ten armor nelíbí, jako jo. Udělali ho unikátní, aby šel okolo toho peřím. Ale teďka to vypadá, jak kdyby měl vlastně něco jako pásovec. Jo, mi to strašně připadá jako pásovec, což mi k tomu prostě nesedí vyloženě. Jo, má to ty jednotlivý pláty poskládaný za sebe. Kdybych já dělal tenhle ten skin, tak si myslím, že můj návrh na tadyhle ten jeho armor z té pasivky by bylo, že by se mu z tadyhle té duchovatý energie udělali křídla. Křídla normálně a třeba něco okolo těch lebek. Nemusí to vyloženě být na zádech, že jo, vždycky. Jinak basic taky pěkný. Jednička má docela i takový pěkný efekt, i zvuk. Ta dvojka je taky cool. Zvukový efekty jak z Dark Souls, ty jo, pěkný. To se mi líbí. Občas nemusí být ani dobrý ten vizuální efekt, ale ten zvuk udělá hodně. Tady vyložené, jak to udělá ten zvuk, jakoby jak to šlehne prostě, to je parádní. Lebky všude a nějaký bahno. To se mi líbí. Recall stejnej, ale jak potom zařve, jakoby zakráká na konci, to je pěkný. Asi nemá special emote, co? Jinak, jak jste si mohli určitě všimnout, tak vlastně žádnej z tadyhle těch skinů, ať už z tohohle peče, tak vlastně z toho 7.4, ale z toho vy jste to video vlastně ještě neviděli. Já jsem totiž natáčel naopak, jo, ale to je prostě moje věc. Ale tak nějak na přeskáčku navíc, podle toho, jak Elu vydával ty videa. Každopádně nikdo z nich nemá special emote.
a ani speciální recall. Škoda no. Každopádně pak tady máme Susana. Jenom než na to zapomenu, tak ten Sobek a Cernunnos byli vlastně v tom Grim Omens, no, nová kapitola, nebo vlastně ne, ještě ta původní, ta první. A Kabrakan je v truhle a Susano je v truhle. Wow, to je pěkný meč. I go where the wind blows, where the battle rages, or wherever there's food. Oh, I feel like there's a good adventure coming up soon. Mně to připadá, že tohle je takový potulný rytíř, takový žoldák. Tohle je v podstatě takový skin na Susana, který vypadá víc jako Warrior než Assassin, což si myslím, že je cool. Jednou trošičku změna od toho jeho typického lůku. Oni z nich skoro v každém skinu dlají samuraje, takže prostě tady je to jednou něco jinačího. Má tady smích? Řekl bych, že Voicepack není úplně 10 z 10, ale takových 8,5-9 docela jo. Řekl bych, že sedí k tomu skinu. A pěkný zvouček. Hodně pěkný. Efekt taky ujde. Tady to mi nepřijde moc jinačí, ten efekt je prostě víceméně stejný. Bohužel jako, začalo to pěkně, pěkný skin, pěkný voicepack, basic attack zvuky a pak to šlo do hajzlu. Ostatní ability jsou prostě jenom přebarvený do žluta a zvuky mají víceméně stejný. Jestli jsou maličko jinačí, tak není to pro mě dostatečně, aby to bylo poznat. Nevím, co přesně tohle to má být za mráček. Vypadá to teda jinak, ale furt je to pro mě prostě moc malá změna. Tohle to samý. Jako na skin, který je exkluzivní pro jednu truhlu, tak to mi přijde docela smutný. Tady ten efekt je pěkný u toho recallu, jo? I celkově ten meč, jak se zablejskává. To je prostě něco unikátního, ale jinak... Jinak bohužel, no, nic moc. No, no. Každopádně teda já vám děkuji za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář. No a v popisku samozřejmě bude odkaz na Patch Notes, na tady ten channel, na data mining a možná ještě na něco, když mě něco napadne. Takže to by bylo asi vše a uvidíme se u dalšího videa.